Ahoj, vítejte u dalšího videa a já bych vám na úvod nejprve chtěla moc poděkovat za vesměs hrozně krásné komentáře, moc si toho vážím a už je vás tu skoro 250, což je fakt super a moc, moc děkuju. A jen bych ještě chtěla říct nebo předem se jakoby omluvit za nepravidelnost u vydávání videí. Já se vždycky budu snažit přidat nové video minimálně jednou týdně, ale bohužel tím, že já chodím normálně na 8 hodin denně do práce, mám rodinu, takže jsou tu i rodinné povinnosti a tak dál, takže já třeba momentálně nedokážu slíbit nějaký konkrétní den, kdy vyjde video. Já si ty podklady chystám prostě zpravidla vždycky během toho jednoho týdne, většinou k večeru nebo po večerech a na to natáčení se vždycky vrhám, vždycky, když mám ten den takovej volnější, takže někdy to bude pátek, někdy sobota, někdy třeba pondělí. Většinou to teda budu směřovat na ten pátek, ale vždycky to prostě bude spíš podle situace. No, takže tímto předem děkuju za pochopení. No a teďka už se vrhneme na dnešní případ a dneska si dáme zase jeden český případ a opět to teda bude pěkný masakr. Stejně tak jako ve většině případů, tak vše opět začíná oznámením o pohřešované osobě. Tentokrát se tak stalo dne 18. dubna 1988, kdy jedna paní z Frýdku Místku ohlašuje, že už 2 dny nic neví o své dceři Bronislavě. Teďka jenom ještě upozorním, že některé zdroje uvádí, že se jmenovala Bronislava, jiné zase, že se jmenovala Bedřiška, takže já jsem se rozhodla, že ji budu říkat tak lidově Broňa. Takže té Broni bylo v době zmizení 22 let a maminka o ní teda měla velký strach. Zjistilo se, že Broňa se nedávno odstěhovala od svého manžela a nastěhovala se ke svému milenci Antonínovi. No a tady ten nový partner tak se k ní měl chovat velice surově a naposledy jí měl zbít 15. dubna 1988. No a tady po tomto napadení tak se Broňa rozhodla, že odejde ke své matce. Následující den 16. dubna se rozhodla z bytu toho Antonína si vzít ještě nějaké své věci a od té doby už ji nikdo neviděl. Neobjevila se potom ani následující den v práci a to už maminku tedy velmi zneklidnilo a ona se snažila nejprve dceru sama najít a jako první tak šla samozřejmě k tomu Antonínovi, který ale vůbec neotvíral a tak se tedy rozhodla všechno nahlásit na policii. Následně potom do bytu toho Antonína přišli 2 policisté a taky docela dlouho trvalo, než jim vůbec otevřel. Nakonec si ale pustil dál a policie se tedy přesvědčila o tom, že tady, že u něj v bytě Broňa není. Jenomže, jak se to vezme? Policie totiž v tu chvíli udělala jednu velikou chybu. Oni totiž na stěně v kuchyni si sice všimli jakýchsi hnědočervených cákanců, ale nějakým nedošlo, že by to mohla být krev. A další co, tak oni si tyto skvrny nespojili ani s tím, že Antonín měl na chodbě položené 2 plné tašky, o které se ta policie bohužel taky nějak nezajímala a následně teda odešli pryč. No a my už asi všichni tušíme, co v těch taškách bylo. No, každopádně policie tady potom, po té návštěvě Antonína, si to zamířila k tomu manželovi, té Broni, kterého ona teda nedávno opustila. A ten s policií úplně spolupracoval. Nevypadalo to ani, že vůči Broni cítí nějakou nenávist nebo něco podobného. Takže manžel nakonec nebyl vůbec nějak dál prověřován, nebyl už vůbec dál podezřelý. Naštěstí policie se ještě jednou vrátila potom k tomu Antonínovi.
na kterým jim prostě časem něco nesedělo. A rozhodli se, že ještě ten den na večer si ho sebou odvezou k podrobnějšímu výslechu. No a on stále tvrdil, že nic moc neví. On uznal, že se s Broňou pohádali, ale nepřiznal, že by jim měl nějak mlátit a podobně. No a od té doby, co od něj odešla, tak už se prý neviděli. Takže bohužel nic moc nového z něj policie nedostala a tak ho zase museli pustit zpět domů. Ale ne na dlouho, protože policie totiž postupně získávala další a další informace o Antonínovi a zjistili, že on se opravdu velmi surově choval i ke svým předešlým partnerkám. A tak si nakonec pro něj policie přijela znovu. Tentokrát 22. dubna. No a Antonín tentokrát už příliš ochotně nikam jít nechtěl, už se trochu bránil, ale nakonec s policií šel a další 3 hodiny výslechu stále tvrdil to samé. Jenomže vyšetřovatelé na něm poznali, že prostě něco skrývá a nechtěli ho zase nechat jenom tak jít, protože podle nich byla jenom otázka času, kdy svému svědomí bude chtít ulevit. A tak se nakonec taky stalo. A on krátce po půlnoci 23. dubna konečně začal vypovídat pravdu a postupně se přiznal, že Bronislavu zabil. On začal mluvit o tom, že se spolu pohádali a on jí měl prý třískat hlavou o podlahu, ale prý jakože nechtěl zabít, jenomže pár minut na to zjistil, že Broňa nedýchá a tak začal panikařit. No a jeho první chování tady v této panice tak bylo, že vyběhl do nedaleké hospody, kde se opil a domů se potom vrátil asi kolem 11. hodiny večer a úplně přesně si prý nepamatuje, co se stalo. On měl jen takové útržky, on mluvil o tom, že se rozhodl nejprve uříznout hlavu, ale dál, že už si to nepamatuje. A prý potom, až vlastně druhý den ráno vstal, tak viděl, že ve vaně leží úplně rozřezaná Bronislava. A tady v ten moment měl omdlít. A potom, jakmile zase procitl, tak zase šel se do hospody opít. Mimo jiné tak říkal, že přemýšlel o tom, že se půjde udát, nebo dokonce, že se půjde zabít. Ale k ničemu takovému nakonec nedošlo. A z té hospody se tedy opět vrátil domů a rozhodl se, že se musí těla nějak zbavit. On tedy začal tělo porcovat, některé části splachoval do záchodu a zbylé části těla zabalil do tašek, do těch tašek, kolem kterých chodili vlastně policisté během té první návštěvy v tom bytě. A nakonec měl teda takhle ten Antonín dost času na to ty tašky potom v klidu odklidit. No, policie teďka už teda jenom doufala, že jim ještě Antonín ukáže, kam to tělo schoval, kam ho odnesl. A Antonín vypověděl, že s taškami plnými kusy lidského těla se rozhodl odjet autobusem k dolu Staříč, kde nejprve uložil hlavu do nějaké takové prohlubně, kterou potom zaházel kameny. No a na tohle místo tedy také ty policisty přivedl a prý po celou dobu na tom místě tak byl Antonín velmi rozrušen. Hodně se třásl, nemohl se prý na to místo ani podívat. No a dál se potom přesunuli do jiné části města, docela daleko od místa uložení té hlavy a tam byly v lese asi 100 metrů od cesty zakopány celkem 3 tašky, ve kterých byly lidské kosti a ze kterých teda byla odřezaná většina svaloviny. Soudní lékaři k tomuto dokonce uvedli, že to tělo bylo zpracováno, jako by to prováděl nějaký odborník. Pitva potom dále potvrdila, že příčinou smrti bylo zhmoždění mozku a rdoušení. No, ale tady tímto pátrání nekončí, protože policie vlastně před sebou měla pouze kolem 18 kilo lidských ostatků a paní Bronislava vážila něco kolem 60 kilo,
Takže byla teď otázka, kde je ten zbytek. Policie tedy musela dál prověřit, zda je opravdu možné, že by se takové množství lidského těla dalo spláchnout do záchodu, a to navíc ještě v takovém jako časovém rozpětí, jak ten Antonín uváděl. No a nakonec se tedy udělal pokus a následně teda vyšetřovatelé zjistili, že pokud by byly ty tkáně zpracovány zhruba na velikost pěsti, tak opravdu by se to dalo zvládnout. Potom tedy začali policisté pracovat ještě s mapou kanalizace a začali zjišťovat, kde pravděpodobně teda mohly ty kusy toho těla skončit. Oni už si představovali, jak budou muset procházet kanály a hledat kusy lidského těla. Ale nakonec to teda nebylo nutné, protože každá čistička odpadních vod tak má záchytná česla, ve kterých by se měly tady tyto větší kusy zachytávat. Ale bohužel nakonec nepomohlo ani tohle, protože bylo prohlášeno, že poslední dny česla žádné kusy masa nezachytily. A dle zaměstnanců čističky, tak to je z toho důvodu, že je prostě velmi pravděpodobné, že po cestě do té čističky, tak tady o ty kusy masa, tak se postarali prostě krysy a jiní hlodavci. Takže bohužel nakonec se zbylé kusy těla najít nikdy nepodařilo. No a co se týče Antonína, tak on měl těch trestních záznamů víc. On byl v minulosti tedy obviňován za napadení svých partnerek, dokonce napadl i svoji matku, kterou prohodil skleněnou výplní ve dveřích, a dále měl také v opilosti způsobit autonehodu. Takže on opravdu ani zdaleka nebyl žádný beránek. A dosavadní posudky o něm mluvili jako o nevyrovnaném člověku s obtížně nepředvídatelným chováním. Tak. No a uvádělo se, že na jeho povaze se hodně podepsalo chování jeho matky, která byla alkoholička a mlátila jeho i jeho sestru. A to jako za každou blbost, jo, například za špatně srovnané boty a podobně. A prý někdy byli zbytí natolik, že je matka musela omluvit ze školy. Takže věřím, že tohle určitě nějaký vliv na tady to jeho následné chování mělo. On o své matce později tvrdil, že ji vyloženě nenávidí. Tady tohle všechno ohledně chování té matky tak vypověděla také ta Antonínova sestra, která ještě navíc uvedla, že ho vlastně v den vraždy té Bronislavy viděla a říkala, že si ji nezdál ve své kůži, ale samozřejmě to, co se stalo, tak jí to vůbec jako, to jí nenapadlo, jo, že by mohl něco takového udělat. No a podle odborníků na psychiatrii a sexuologii tak uvedli, že u Antonína se jedná o osobnost s velmi nebezpečnými sklony, které ještě jakž tak zvládal ovládat díky tomu, že měl docela velké IQ, ale teda dokázal to ovládat bohužel až do vraždy paní Bronislavy. A byly také u něj zjištěny sexuálně agresivní a sadistické sklony. Dál bylo uvedeno, že Antonín netrpěl žádnou jako duševní poruchou a byl si tak velmi dobře vědom toho, co dělá. Takže na základě tady toho všeho putoval Antonín nejprve do vazební cely, ve které pobýval společně ještě s dalším vězněm. A tady ten případ ještě úplně nekončí, protože z noci z 29. na 30. května 88, tak našli toho Antonínova spoluvězně v celé mrtvého. Nejprve to vypadalo jako sebevražda, jenomže později se zjistilo, že ten způsob smrti byl takový, že ten muž měl kolem krku utažené škrtidlo, které bylo pomocí dřívka utahováno, a tohle není jako úplně běžné pro sebevraždu, takže
Bylo víc než pravděpodobné, že mu s tím prostě někdo musel pomoci. A vše teda nasvědčovalo tomu, že tím pomocníkem byl právě Antonín. On se tady tomu samozřejmě strašně bránil, no a nakonec to teda dopadlo tak, že tady tohle opravdu nějak jako vyšumělo a Antonín teda nakonec z napomáhání obviněn nebyl. K soudu teda nakonec Antonín putoval jen v úvozovkách za vraždu paní Bronislavy a dostala za tento čin 13 let. A jako, co na to říct, no, on sice nebyl označen za duševně nemocného, ale myslím, že ty posudky z psychiatrie a z psychologie tak nebyly úplně OK, takže udělejme si obrázek sami na tento trest. No a to by asi bylo vše k tomuto dílu. Já vám moc děkuju za zhlédnutí. Už pro vás připravuju i další video a v něm bych vám taky ráda vysvětlila ještě nějaké další detaily k mým videům, ale to teda až příště. Jinak já budu moc ráda za váš like, za odběr a ještě jednou vám fakt strašně moc děkuju. Jsem moc ráda za ty krásné komentáře, za vaši podporu a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!